Ahoj. Mnozí se mě ptáte, jak dělám graficky různé háčkované, vyšívané ubrousky, které se pak dají použít na některá graficky vytvořená přání a podobně. Já jsem jako ukázku vám teda zvolila tuto háčkovanou dečku. Je to dečka, kterou jsem zdědila po mamince, vyfocená tady úplně běžně mobilem, takže i ta kvalita není nic moc. Už je to dečka použitá, takže vidíte, že i vyžehlení tady nemám úplně na obou dvou stranách stejné, už to někde povolilo. Nevadí, tuto dečku jsem si teda dala do černobílé podoby a trošku vykontrastovala, aby tady nebylo vidět, jak na tom původním obrázku fotila jsem to na svém kancelářském křesle, takže je tu vidět struktura. Když jsem to potom vykontrastovala a dala do černobílé barvy, dostala jsem takovouto dečku. I tuto samotnou dečku si můžu už vytvořit jako graficky třeba pro použití na dalších obrázkách, to vám ukážu teda. Takže toto jsem si uložila jako masku, či běžně jako obrázek. Pod tento obrázek já si teďka vložím prázdné nebo průsvitné pozadí. Takže vrstva, vložit nové pozadí, průhledná. Kliknu na masku, teda na tu první vrstvu, do které se teďka ten obrázek dostal. A vezmu si filtr masky. Teď si tu najdu masku, kde mám já tu svoju uloženou masku. Nemusím ji mít vůbec v programu, ale ve svých složkách, kam jsem si to dala. Háčkované, toto mám pro návod, čili tady toto, jedna z těchto, je ten obrázek. Dívám se, který to je. Tento, takže toto použiju jako masku a dám si to jako masku průhlednou. Tady si můžu totiž zvolit, jaké masky chci. Dám si to jako průhlednou, protože chci, aby se mi to ostatní, co není dečka, či ta černá barva ztratila, zprůhlednila. Takže dám si to průhledný náhled. Ano, takže OK. Protože ta dečka, vidíte, tady ještě jsou takové jakoby černé zbytky, tak já, ono na tom černém pozadí, když si to ukážu, tak to není tak moc vidět, ale už je tady pořád vidět takové to špatné vyfocení. Takže já si to gradientem, tuto vrstvu obarvím bílou barvou. Hned se to krásně obarvilo bílým. Můžu dát vrstva, sloučit vrstvy. A mám hotový ubrousek. Takže končím. A toto si můžu uložit. Takže soubor uložit jako. A nechám tomu stejný název, protože to je už v průhlednosti uložit. Tak, ale já si můžu, no, teď jsem si to měla otevřít, nechat otevřené, nevadí, ukážu vám, jak jsem toto vykontrastovala. Takže zvolím kontrast černobílou a ještě to trošku vykontrastuju. Tak, a teďka, protože to je šišaté a já z toho chci dostat nějaký co nejvíc pravidelný vzor, tak si to pootočím. Nejdřív si to označím, kliknu pravým tlačítkem, dám transformaci volnou a otáčím tím vzorem tak dlouho, až třeba dostanu něco pravidelnějšího. Tady se mi tato část zdá být taková pravidelnější, takže to zkusím otočit až tam, jestli to půjde, aby se mi dostala ta část pěkně dolů ke mně, pravidel, jakoby pravým úhlem, podíváme se, no, ještě možná trošku by to chtělo otočit, takže ještě jednou, transformace, kde to mám, tady transformace, ještě jednou to trošilinku, tady tímto posuvníkem otočím, ještě malinko, mohlo být. Tak.
A teď si tady tento zbyteček, co mi tady je, vygumuju, ne, vygumuju si to, začerním, správně, spíš začernit. Takže černou barvou to zamaluju na větší trošku, tak, sloučím vrstvy, vrstva, sloučit všechny vrstvy. A teď si z tohoto vyříznu jeden motivek, který by se mi tak mohl zdát, já mě to, a jo, docela. Takže vezmu si zase výběr a z tohoto zvětším si to trošku třeba a z toho si vyříznu motivek třeba takhle těsně třeba k těm šištičkám. Ono to bude každé potom trošičku jinak, ale to nevadí. To je právě to, co já nevím, co z toho vznikne a jsem potom z toho překvapená, co mi vzniklo. Tak toto si dám oříznout, čili kliknu pravým tlačítkem oříznout obrázek. A dostala jsem část, kterou si také můžu uložit jako masku, ale nemusím, můžu s ní pokračovat klidně dál. Ale já si tady ještě tuto část, která je jako ta vlastně ta látka, na kterou to bylo háčkované, má určitý směr útku a osnovy. A při tom slepování by mi to tam udělalo takový divný vzor. Takže já to udělám tak, že si vezmu barvičku podobnou této a normálně to jenom vymaluju, abych to měla jednu jedinou barvu. Tak, a ono až se to potom poslepuje, bude to jedna barva, kam potom můžu dát strukturu a neporuší se mi celá dečka. Teď zkusím, co to udělá, když to poslepuju do pásku. Takže, začnu slepovat. Už se mi rýsuje jakýsi pásek, ale nelogické je tady toto háčkování. Teď jsem zjistila tady, že je to takové, ty nitky jsou volné, já je můžu pospojovat. Čili si vezmu zase štětec, vezmu si tu barvičku tadyhle kapátkem, která je přibližně, ona to není úplně bílá, která je tady, a štětcem tím ne úplně nejmenším vyzkoušíme, ano, s větším situacím to dělá dobře. Vlastně tady jakoby pospojuju ty nitky, aby to vypadalo trošičku jakoby háčkované, aby tam nelítaly tak v luftě. Takhle by to možná stačilo, udělám to trošilinku širší, aby už to tam potom znova rozříznu, ať se mi to tam projeví. Tak, no to nevypadá úplně přirozeně, ale no potom v tom malém to se ztratí. Třeba takhle, a i když tady je to jinačí, musím to udělat i tu. Že to trošku spojím. Tady jsem to možná ani nemusela až tam, tady to bude možná hezčí, když to, já se to udělám teda černou barvou. Toto dám pryč. Takže takhle si s tím prostě hraju. Jo. Takže toto dám teďka se černou barvou pryč, bych to měla přibližně stejné. A to samé teď udělám ještě, ne, nemusím. Teď zase si vezmu výřez. Takže zase označím tuto část uprostřed té čárky, kterou jsem si tam nakreslila. Přibližně uprostřed. Aby ona tam pak zůstala, až se to poslepuje. Jo. To ujíba. No, třeba to bude. Udělám ještě kousíček takhle. No, to už je moc. Uvidíme, co to udělá. No. Třeba tam bude ten ščark. A teďka to zase oříznu. Oříznout obrázek. A tady už mám teda naznačené ty boky. A teď to zkusím slepit. Takže zase tímto nástrojem. To je zásuvný modul, který jsem si přidala do toho programu. A tím budu slepovat toto. Vodorovně. Takže slepuju. Čárka jedna se mi tady už projevila, teď se mi slepí obě dvě.
A vlastně si vytvořím takovouhle krajku, zmenším si to do 100% velikosti. Už i ty čárky tady, ty spoje, nejsou tak úplně vidět, že by to bylo vyloženě dokreslované. Takže ještě si ji můžu udělat delší. Teď tu mám tu velikost, kolik obrázek, velikost obrázku. 1040, já si to dám na 1000, ať se mi s tím dobře pracuje. Tak, a teďka toto, takovou tu krajku už můžu použít. Zase si ji můžu uložit jako masku. Takže jako obrázek, čili soubor, uložit jako, a já si ji sem uložím jako, já nevím, třeba krajka jedna, nebo já tady mám teďka jedna háček, no tak krajka jedna třeba. No, takže krajka 01, uložit. Tak, a teď si ji zprůhledním, protože mám ho pořád na černém podkladě, takže zase. Vrstva, vložit průhledné pozadí, dostalo se mi to do první vrstvy. Filtr, maska, zase si vyberu tu masku, kde ji mám, protože ono se mi to vlastně otvírá v systémových složkách. Krajky, návod. Takže tady mám tu krajku, kterou jsem si před chvíli vytvořila jako masku. Takže tuto masku otevřu. Mám to průhledné, ano, zprůhlednilo se mi to. Gradientem tu vrstvu ubarvím, ano. Podívám se, jak to vypadá. Tak, tato část vlastně bude potom jakoby trošku průsvitná, protože šedá barva se takto projeví. Takže končím, sloučím vrstvy, sloučím všechny vrstvy a teď to zase uložím. Uložím jako a budu mít krajku 0,1 takto. Co s tím můžu dělat dál? Já se vrátím zpátky, to nemusím otvírat, vrátím se zpátky na to černobílo. Teď si otevřu nový soubor, nový černý. A teď kliknu sem kopírovat. Kliknu sem vložit. A pokud si teďka chci udělat čtverec, tak to vložím do celého, jako obložím tím celé to, takže vlastně teď na tom obraze kliknu sem, jsem chvilku vypadla. Manuální nastavení dolů, zase vložit, otočím. Neotočilo se mi to, jo, otočím, tady nahoře, dám zase manuální nastavení, tady manuální nastavení, nahoru a zase vložit, sem vložit, nejde vložit, tady dám, musím nahoru kliknout, takže vložit, teď tu lištu otočím, a zase tady dám manuální nastavení takhle a znova ještě vložit. No, můžu udělat jenom třeba dvě lišty, vlastně roh, udělat si jeden roh, oříznout a potom to celé zase poslepovat. Takže ono je to vlastně úplně jedno. Akorát bych nemusela ty rožky ořezávat všechny. I to si můžeme ukázat, takže já půjdu zpátky teďka. Možná, že to bude i lepší, nebude tam muset být toho, nechám si ten jeden roh, toto dám odstranit. Tak vlastně, to už jsem někdy na to návod měla, jak udělat tyto lišty. Tak, teď si vlastně vezmu tuto horní lištu, vezmu si tento nástroj, polygon, a s ním vyříznu, kliknu do rožku, tady, jdu sem a nahoru, a vyříznu tento trojúhelník, či kliknu pravým tlačítkem výjmout. A vlastně už nemusím, protože to mám černobíle, nic jiného dělat. A teď udělám to, sloučím všechno, sloučit vrstvy.
Tuto část vlastně mohu ještě, tuto černou, čili kliknu zase sem na tuto vrstvu, to černé, a to zabarvím touhletou barvou. Takže si ji zase vezmu, co je to za barva. A tou barvou štětec, nebo vlastně toto můžu dát vyplnit. Ten zbytek. Takže mám vlastně jeden roh dečky. Buď z ní udělám velkou dečku, která vlastně bude mít malinkou jemnou krajku. Takovým to zase slepne, mě to bude slepovat, protože už to bylo jako, jo, jde to. Kdyby někdy to nešlo slepovat, tak se to musí jiným způsobem. Takže zase tak. A teďka dole to slepím. Takže znova. Teďka budu se slepovat směrem dolů, čili udělám tohle. Takže mám jednu dečku, ona má obrovské rozměry, protože asi 2000, když to bylo, jsme slepovali 1000, takže to můžu buď nechat tak pro nějaké třeba větší tvorby, větší ty, takže zase si to ale, a nebo to zmenším, ale teďka si to můžu teda takto vyčistit, čili to zase soubor, uložit jako zase obrázek, takže třeba krajka dvě, který bude sloužit zase jako maska. A teď zase vrstva, průhledná, zase si najdu masku, či filtr, maska, zase si najdu tu masku, kdybych si ji dala do systému, tak bych to nemusela tak dlouho hledat, ale v tom systému potom to nabírá na velikosti, takže to nechci dávat přímo na systém. Takže toto si vezmu jako masku, otevřít, průhledný mám, OK. Tak, a teď ještě teda dobarvím gradientem, ano, vrstva, sloučím všechny vrstvy. Kdyby jsem se chtěla podívat, jak to vypadá, jako tak, takhle můžu taky, že? Tak to vlastně ukončím. Ale když vám pod to dám třeba ještě modrou barvu, abyste viděli třeba vrstva, tu modrou já používám třeba, když sestavuju nějaké různé krajky z různých motivků, si to sestavuju. Takže dám si prázdnou, kterou si obarvím na modro. No pozor, jsem si tam někde udělala tečku. Takže takto. Obarvím si to na modro a je vidět vlastně, jak je to průhledné. Takže vrátím se zpátky. Tak. Tu turečku jsem ještě neukládala, soubor uložit jako, takže krajku dvě si uložím, uložit, OK. Teď se zase vrátím zpátky, abych to měla v této podobě, ještě úplně, v této podobě, protože v této podobě můžu použít takzvaný kaleidoskop. A vytvořit si z tohoto už potom různé, tady přidávám posuvníky, mi dělají různé obrazce a já si s tím tak dlouho hraju, až si vytvořím něco, co se mi prostě líbí. Tady máme hodně té plochy, mohla bych to udělat i třeba takhle. Že uprostřed dečky třeba mám toto. Tady mám hodně té plochy, tak teďka se mi ta plocha dostala vlastně ven a já ji můžu klidně potom odstranit. Takže ještě takhle třeba, to je jedno úplně, co se mi tam bude třeba líbit. Tak. Nic se neděje. A jo. Ono to chvilku trvá, protože ten obrázek je hodně veliký. Takže třeba jsem dostala z toho tohle, takovou ledečku. A když bych chtěla jenom ten, to, takže já si vlastně dám vrstva, průhledný. Tuto barvu si můžu dát pryč klidně. Čili zase tak, k
kouzelnou hůlkou, pozor, pozor, vrstvu si musím označit kouzelnou hůlkou, označí se mi, dám radši méně procent, aby se mi to tady do té bílé neto, takže já nezamotalo, takže tam dám třeba 15 jenom, odsunu a znova dám ten výběr, aby byl trošku přesnější, pravým tlačítkem a vyjmout. Chvilku to bude trvat, že ten obrázek je veliký, no. Vyjmout, takže teď tadyčka vypadá takhle. Takže končit. A protože toto je tady docela nepřirozené, ale jo, že takhle vlastně ta krajka je ze dvou, tak já tam můžu vlastně vložit jakoby též tu látku. Takže zase si označím tu černou barvu. A dám tam vložit třeba bílou. Půjde mi to takhle udělat gradientem. Ano, šlo to gradientem. Tak, mám tam tu bílou a můžu ji buď nechat takto bílou, čili ona se, anebo ji zprůhledním ještě. Nebo ji trošku zprůhledním, to znamená, že, a to se mi zprůhlední teďka celé, protože já jsem vybarvila tohle. Nevadí, nechám to tak. Takže toto ale mi nemůže sloužit jako maska, takže já jsem udělala, jako už je to jako hotová dečka. Ale je tady to černé, takže to ještě musí jít pryč. Takže já jsem udělala jednu chybu velkou, že jsem to šedé, co jsem vyjmula, já se vrátím zpátky, toto šedé jsem měla spíš zbarvit na černo. Takže ještě jednou si to označím, tuto část. A vložím tam černou barvu. Aby to bylo jako maska. Ale aby se mi toto taky nesprůhlednilo, tak zase tady toto teď vybarvím na tohle tou bílou. Takže zase si kouzelnou hůlkou označím tuto část. A tu teda obarvím bílou barvou. Tak a vlastně mám masku, hotovou pro dečku vrstva, sloučí všechny vrstvy. A tady se mi to neudělalo do černa, koukám, tak ještě tento kousíček musíme vrazit černě. Také drobné chybičky ještě se musí poupravit. Je to dobré. Tak, takže toto uložím jako masku. Uložit jako. Dám tam třeba krajka 3. Uložit. Tak. A teď to vyčistím. Mám uloženou tu masku. Teď ji vyčistím. Takže. Filtr. Maska, najdu tu, to je tady vždycky ta původní maska, asi najdu tu, co já potřebuju teďka, musí to být ten samý obrázek, když to chci čistit, takže filtr, čili toto je ona, použít, mám průhledný, tak, pokud to bude trvat zase, že to je velký obrázek. No nic se neděje. Jo, já jsem blázen, já jsem si, pardon, já jsem si, a jo, teď jsem si vložila průhlednou. Vrstva, průhledná, filtr, maska, je tady, OK. Nějaká chybička se mi sem, jo, už vím, jaká chybička se mi sem dostala. Já mám totiž tady někde označenou vrstvu, jak jsem tady dělala ten malinký výběr, takže já si musím označit výběr, vybrat vše. Teď to bude pracovat na celé ploše. Takže teďka tu masku použiju, kdyby to mělo být v pořádku, filtr. Aspoň vidíte, jaké chyby se taky můžou stát. Maska. Proč něco třeba nefunguje.
Jakože to se často stane, že to nefunguje, protože jsme udělali nějakou chybičku. Takže teď by to mělo být v pořádku. Ano, a bylo to docela rychle. Teď si to zase obarvím. Ano, podívám se, jak to vypadá. Vypadá to takhle, takže mám takovou hvězdici. A, takže takhle si s tím hraju potom zase v jiném tom kaleidoskopu. Toto můžu vrstva, sloučit všechny vrstvy. A je to, nechat to takhle veliký uložený. Můžu jako, nebo to můžu proto nějakou věc zmenšit. Pomožit. Tak. A nebo to můžu změnit. A teď se tomu zase můžu vrátit úplně zpátky. Úplně zpátky. Toto můžu. A zase třeba, když to vezmem takhle, tak já to můžu udělat menší tím stylem, že si to oříznu, ten rožek, aby ta dečka nebyla tak obrovská, aby tady bylo třeba více té krajky, tak to vezmu takhle, že si oříznu tady pár rožků. Buď to chci třeba čtverec nebo obdelník, ale pokud ještě chci dělat ty kulaté dečky, je lepší mít to jako čtverec. To znamená, že budu mít tady spočítané 1, 2, 3, 4, 5, třeba 6 zoubků, tady taky 1, 2, 3, 4, 5, 6. A musím zvětším si to, abych to měla opravdu v tom středu, tady, takže tady to kousíček posunu sem. Se podívám tady nahoru. Si to zvětším a taky to posunu takhle. A toto kliknu pravým tlačítkem, oříznu. Teďka to mám teda ve větším, takže zase si to poslepuju. Ale to mám ve 200%, takže teďka se to dám teda na 100%. Takže už vidíte, že ta plocha tady ve středu je menší a krajka působí zase větší v poměru k tomu celému čtverci. Ale já si to můžu teďka ještě obrázek, velikost obrázku, tím pádem je jiná, je menší, že? Takže zase si toto můžu uložit, soubor uložit jako masku, takže zase tam dám 0,4. Uložit, tak, a zase vrstva, průhledná, teď už to půjde všecko rychle, že, filtr, maska, najdu si masku, kterou potřebuju. To je tato. OK. Obarvím gradientem bílým. Vrstva, sloučit všechny vrstvy, soubor, uložit jako. To už jsem udělala deček jenom za tu chvíli. Uložit. OK. A teď můžu udělat teda úplně třeba kulatou. Takže jak mám tento čtverec, tak zase filtr. Půjdu na ten kaleidoskop a tady zajedu úplně na takhle. Tady se mi takový kolečko udělalo nějaký, zkusíme, jak to bude vypadat, nebo s tím můžu zase hýbat, zase se mi budou ty vzory různě tvořit jinačí, ale tady se mi udělalo zrovna, to jsem měla myslím na té nule, takový pěkný kolečko, zrovna černý, ohraničený. Vidíte, že to krásně tady se tvoří různé nádherné vzorky, jo? Takže jenom si vybírat vzorečky. Tady bych musela, když je tam ta šedá barva, zase třeba tu barvu dávat pryč, ale tady jsem měla prvé také pěkné hned hotové kolečko. Ještě to bylo na nule, nebo kde to bylo? Na nule, tady. A to je takový, a tady jsem to měla taky asi na nule. A nebo tady, no, dám to na to, no, taky. Jak to vlastně naskočilo hned. Takže takhle třeba. A tady to tady nepotřebuju. To všechno kolem, takže si vezmu černou barvu. Trošku větší černou barvu. A toto všechno vygumuju.
tam ještě větší radši, ať je to rychlejší. Takže tohle to všechno vygumuju. Chvílinku to bude trvat. A až to všechno zase vygumuju, tak doufám vlastně kulatou dečku na pár klíků. Uháčkovat takovou dečku nelze, protože vlastně tam určitě ty řady nenavazujou, ale kdyby se teda našla nějaká šikovná paní, která by to uháčkovala podle tohohle, tak to bych teda opravdu klobouk dolů, protože tady je to jednak z nepravidelného tvaru, takže ty řady by určitě na sebe nenavazovaly, ale možná, že něco podobného by potom mohlo vzniknout, že by i tato dečka vlastně, nebo toto háčkování mohlo někoho inspirovat třeba ke zhotovení doopravdického výrobku. Takže mám tady teďka takovouto, takže počkej, tady mi ještě trošičku, tak soubor, uložit jako, dám si ji jako pětku. Takže toto všechno mi slouží jako masky, které se potom dají jako masky taky použít třeba i na jiné barvy. Na jiný způsob, prostě jako maska. Uložit. A teď si teda vyčistím zase tu dečku hotovou. Takže já si vezmu filtr. Průhlednost. Maska. A je to obarvím. Můžu barvit čímkoliv. Že? Tady si můžu vybrat jakoukoliv barvu a obarvit si tu krajku klidně na modro. A já mám radši u těch výtvorů bílou. A můžu vám ukázat, že vlastně to jde nabarvit čímkoliv. Teď to nebudu dělat úplně přesně. Je modrá a tady je vidět, jak je toto průsvitné. Tato část je vlastně jakoby silnová průsvitná, či ona bude průsvitně působit i jinak. Takže to bude asi všechno. Tak zatím, nashledanou.